Dobrý den. Chci vám dneska povědět svůj příběh. Jmenuji se Olena, je mi 35 let, jsem z Ukrajiny, z válečného města Horlavka. Je začátek února 2016. Válka trvá už 2 roky a už 2 roky padou bomby na naše město. A dozvěděla jsem se, že jsem těhotná. A mám velký strach za budoucnost svého dítěte. Myslím na to, abych se rychle mohla někam se přestěhovat. Čím dál, tím líp. Po několiku měsíců patření, kde bych se mohla přestěhovat, zavolala kamarádce, která bydlí v České republice. A najednou se vrátil jí manžel z práce a řekl mi, proč tam sedíš, rychle sbíraj věci a jeď sem do Česka. Česká republika je moc bezpečná země. A můžeš tady se realizovat. Přemýšlela jsem o tom a rozhodla jsem, že to není špatný nápad. Tak jsem začala chystat nějaké cestovní doklady, abych mohla rychle se přistěhovat do České republiky. Měla jsem už 37. týden. A bohužel jsem se musela stěhovat do České republiky sama. Pro mě ta cesta byla moc těžká, protože jsem měla velký kufr, velkou tašku a velké břicho. Musela jsem přistupovat několikrát. A ta cesta trvala 24 hodiny. Když jsem přijela do Prahy, cítila jsem moc velkou únavu a ztracenost. Ale dobře, že mě na nádraží čekali moje kamarádi. Za několik dnů porodila jsem mi dcera. A už jsme v České republice bydlíme 4,5 roky. Dcera chodí do mateřské školky, já pracuji ve svém oboru jako zdravotní sestra v nemocnici. Jsem moc spokojená. Děkuji všem. Nashledanou.